Ačkoliv singleplayer Modern Warfare 3 je jeden z nejhorších a nejkratších příběhů v celé sérii, to ještě ale neznamená, že to samé platí i pro multiplayer, kde se může jednat o nejlepší díl celé série. Takže, je teda Call of Duty Modern Warfare 3 nejlepší díl? Na to se podíváme v tomhle videu. A rovnou vám řeknu, že ne, není. Ale kdybych bral v potaz, jak se o tu hru starají, jak vývojáři naslouchají komunitě a jak se ta hra pomalu mění a vylepšuje, tak vám řeknu, že Modern Warfare 3 je opravdu nejlepší díl Call of Duty, co se podpory po vydání týče. A hned vám řeknu proč. Když minulý rok vyšla Modern Warfare 2, tak vyšla s 10 mapama a měsíc trvalo, než jsme se dočkali první sezóny, kde jsme dostali jednu mapu a druhou po dalším měsíci. Takže jsme měli 12 map a ještě k tomu, ta první sezóna trvala 3 měsíce. Takže po 4 měsících celkově od vydání Modern Warfare 2 měla 12 multiplayerových map. Teď když vyšla Modern Warfare 2, tak vyšla se 16 mapama. Ano, je sice pravda, že se jedná o mapy z původní Modern Warfare 2 z roku 2009. A i když polovina těch map je naprosto otřesná, furt je to sakra víc, než to, co měla Modern Warfare 2 při vydání. No a ještě než vyšla první sezóna do Modern Warfare 3, tak vývojáři přidali 5 map z MW2 z minulého roku. Je sice pravda, že tyhle mapy šly hrát jen v odděleném playlistu, ale stejně jste ve hře v jednu dobu měli 21 map předtím, než vyjde první sezóna. Což když srovnáte s předchozím rokem, tak je to sakra velký rozdíl. Do toho vývojáři přidávali úkoly, za které jste dostávali různé odměny jako kamufláže, emblémy, dokonce i novou zbraň. První nová zbraň do Modern Warfare 3 byla předaná formou úkolů a to všechno ještě před první sezónou. No a jakmile teď vyšla první sezóna, dočkali jsme se 3 nových zbraní a 2 nových map 6v6. S tím, že za měsíc vyjde ještě další mapa a další zbraně. A historicky podruhé jsme se dočkali, aby do nějakého Call of Duty sezónou nebo updatem přidali killstreaky. A tak jsme se dočkali EMP a Swarmu, které můžete znát z Call of Duty Black Ops 2. Jako celkově mi přijde, že tahle sezóna je hodně stylizovaná do Black Ops 2, ať už součástkama na zbraně, které ty zbraně mění, takže jsou podobné tím z Black Ops 2, anebo právě zmiňovanýma killstreakama. A pokud by se někdo ptal, tak ten Swarm je podobně silný stejně jako v Black Ops 2. V průměru vám to dá 7 až 9 killů. Záleží na mapě, na herním módu a na tom, jestli se všichni budou schovávat nebo ne. Za celou historii série jsme se nedočkali po měsíci, v některých případech ani po 4 měsících, tolika obsahu jako v prvním měsíci od vydání Modern Warfare 3. A to není ani zdaleka všechno, jelikož první sezona teprve začala a bude ještě necelé 2 měsíce trvat. Vývojáři ze Sledgehammer Games si pro nás připravili několik eventů, jeden z nich je vánoční event, kde bychom se měli dočkat i vánočního shipmentu a v dalším eventu bychom se podle líků měli dostat k Magma kamufláži. Kamufláži, která je inspirovaná filmem Duna, další taky kamufláž, která kombinuje černou a zlatou, potom svítící žlutou kamufláž a mnoho dalšího. Asi bych ještě vypíchnul rádoby MLG kamufláž, která mění barvy jak na běžícím páse, ale upřímně vypadá dost zajímavě. A jasně, někoho kamufláže naprosto vůbec nemusí zajímat. A chápu to. No, teda ne, nechápu, jste divný, ale dobře. Pokud by se našel někdo jako já, že už má mastery kamufláž na multiplayer hotovou, určitě ho potěší to, že tu jsou i další kamufláže, který může grindit. A některé ty kamufláže můžou být i na některých zbraní hezčí, než je právě Interstellar. A to pochopitelně není všechno, co nás v průběhu sezóny ještě čeká. Těch z kamufláží, challengeů a různých odměn tam bude daleko víc. Zkrátka a dobře, je toho strašně moc a Sledgehammer Games se o tu hru opravdu starají, což je jenom a jenom dobře, to je vlastně jediná věc, co tu hru mohlo zachránit, že se vývojáři o to opravdu budou starat. Znamená to teda, že je hra zachráněna a jedná se o nejlepší multiplayer v sérii? Jak už jsem říkal, tak bohužel ne, hra má stále hodně chyb a spoustu věcí chce ještě změnit a díky tomu, že má hra původní mapy z MW2, skill-based matchmaking, killstreaky místo jenom scorestreaků, a blbě rozdělený perky a výbavu, to poslední je teda něco, co věřím, že by se ještě mohlo změnit, tak kvůli tomuhle všemu ani nikdy nejlepší Call of Duty multiplayer nebude. Ale to neznamená, že to je špatná hra.
Ano, já osobně bych tyhle zmiňované věci změnil, lomeno odstranil. Ale i přesto, že ty věci tam jsou, dokážu si tu hru užít a opravdu mě baví. Neskutečně jsem si hru užil, když jsem grandil kamufláže, a i když to někdy bylo fakt o nervy, neskutečně mě to bavilo. Jinak ty úkoly na kamufláže tu jsou úplně primitivní a ve hře není vyloženě žádná zbraň, která by byla tak špatná, že by bylo opravdu bolestivý s ní dělat challenge. I když nože nebo některý SMGčkový challenge nebyly nejpříjemnější, stejně jsem si celý ten grind na Interstellar Camouflage dost užil. Takže bych to asi uzavřel tím, že hra by stále potřebovala některé věci změnit a poupravit. A hlavně nerfnout snajperky a marksmanky, které jsou neskutečně OP. Ale tím, jak se o tu hru výváři starají a furt tam něco nového přidávají, tak to mě nutí tu hru furt hrát, protože mám pořád co dělat. A to je asi hlavní rozdíl oproti Modern Warfare 2, kterou jsem právě přestal hrát z důvodu skoro nulového nového obsahu. A upřímně jsem rád, že jsem si Modern Warfare trochu koupil, protože spravuje MW2 z minulého roku, kterou mám rád a bavila mě. Jen v té hře nebylo co dělat. Ano, pokud říkáte, že MW3 je jenom předražený DLCčko do MW2, máte naprostou pravdu. Jenže MW3 furt staví na tom zábavném základu MW2 a akorát na to nabaluje věci navíc. Jestli tím pádem MW3 stojí za 70 euro, to úplně říct nemůžu. Spíš bych doporučil si hru koupit, ale koupit si ji až bude ve slevě třeba za 40, za 30 euro. V tom případě MW3 má opravdu smysl. Každopádně by mě zajímalo, jaký názor máte vy na MW3 po tomto měsíci, co je vlastně venku. Jestli vás baví, jestli ji hrajete, anebo i když přesto, že se o to výváři starají, tak vás ta hra prostě nezajímá. Tohle všechno bych byl rád, abyste mi napsali dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Děkuju moc všem, mějte se krásně a zatím čus.